lidi, já vás vítám dnešního videa. Dneska to bude takový povídací video o tom, že budou u Kamila, u kanálu Kamil Milfight budu já a omlouvám se za to, že budou občas takový věci třeba, že tam budu mít půl obliče, nebo tam nebudu vidět vůbec. Včera jsme chtěli vydat video o bazénu. A to se nám taky nevydařilo, protože Kamil zapomněl na kameru. A ještě jsme chtěli vydat video o našem areálu, kde natáčíme. A to se nám taky nevydařilo, protože já jsem natočil jeden záběr. A ten záběr se nevydařil, protože já když udělám třeba toto, tak to bude na šikmo. Mě teďka vidíte na šikmo. A to je ten problém mýho telefonu. Nebo toho mýho foťáku, takže se omlouvám za tohle. A lajkujte, odběry dávejte a čau. Jo. Čau.